Tak dobré ráno, už je 9 hodin a rád bych vás tady uvítal na konferenci Open Out, kde si dozvíte informace ze světa IT. Já se jmenuji Ondřej Šoupal a budu vás tu dnes provázet dopoledním programem. A jako první tu budeme mít přednášku dvou přednášejících, Jana Vorla a Petra Pražáka. A bude to konkrétně ohledně implementace videokonferenčního open source nástroje Big Blue Button pro komerční a nekomerční využití. A Jan Vorel a Petr Pražák se zabývají tvorbou prostředí na webmeeting.cz a tímto jim předávám slovo. Já děkuji moc krát za slovo a my bychom rádi využili tenhle čas a chvilku povídali o tom, jak jsme vlastně implementovali Big Blue Button a snažili se ho použít pro další komerční, nekomerční použití. A potom bude vlastně dnešní naše tady 3/4 hodinka. A v podstatě bych rád, nebo bychom rádi řekli, proč vlastně dělat meetingy, online meetingy sám, proč na to použít open source nástroj a proč s ním dál pracovat a jak jsme k tomu historicky došli. A potom kolega Petr Pražák poví o tom, jak funguje Big Blue Button z pohledu servaře. Následně povíme o tom, jak jsme zpracovali tu aplikaci a jak jsme zpracovali tu aplikaci okolo toho Big Blue Buttonu a potom bych rád i nějaký trošku komerční náhled na to, jak je to s nějakýma kalkulacema a proč se dnes zvolili tuhle cestu. A na konci samozřejmě bude čas na dotazy. Samozřejmě pokud někdo chce se přímo ptát něco, o čem zrovna konkrétně povídáme, tak poprosím do chatu klidně rovnou, když to je k věci, tak já se pokusím, případně kolega Petr, se pokusíme na to reagovat rovnou a pokud by toho bylo mnoho, tak pak teda na konci. Takže děkuju a jdeme na to. A jak vlastně začínal Big Blue Button, nebo začínaly online meetingy, začátek byl někde okolo toho roku 2010, kdy těch videokonferenčních nástrojů moc nebylo, protože byly různé technologické omezení ještě a ty nástroje, které fungovaly a už tehdy jako nějak byly, Cisco mělo nějaký nástroj, Adobe taky, tak byly strašně drahý. A tehdy mám pocit, že jedna z těch prvních verzí, která dávala v Big Blue Button smysl a už to nějak šlo používat, tak byla verze 0.7, ta byla právě někdy v tom roce 2009-2010. A tehdy prostě umožnila pomocí Flashe a Javy dělat nějakou jakousi videokonferenci. A umožňovala, byla od začátku vymyšlená na to, aby celý ten systém je myšlený na vzdělávání, takže šli tam dělat webináře už tehdy. My jsme to začali používat ve verzi, nebo začali jsme se do toho zapojovat ve verzi 0.9, asi o rok později. A nyní bych poprosil kolegu Petra Pražáka a poprosím předat slovo, aby si mohl ovládat prezentaci a poví vám, jakým způsobem to funguje na serveru. Tak, dobré ráno, já doufám, že se dobře slyšíme. Vítám vás na mé části přednášky a jak už bylo řečeno, mé jméno je Petr Pražák a řeknu vám něco o pohledu člověka za systémem z pohledu serveru. Co si povíme v mé části přednášky? Částečně bych ještě jednou shrnul, co je to Big Blue Button. Následně bych řekl, jak jsem se já k Big Blue Button dostal. Poté několik našich zkušeností z provozu Big Blue Buttonu na serveru a jako jeden z posledních bodů, co nám momentálně na Big Blue Buttonu přijde jako palčivé místo. Tak tedy, co je to Big Blue Button? Jak již kolega řekl, to webový videokonferenční systém určený pro výuku,
a jeho jméno vychází z cíle zjednodušit proces vytvoření virtuální učebny na obtížnost zmáčknutí velkého modrého tlačítka, což se v současnosti již téměř podařilo. K historii již mluvil kolega, takže pouze upřesním, že verze 0.7 vyšla v červnu roku 2009 a zhruba 10 let později, v dubnu 2019, vyšla verze 2.0, která přinesla HTML5 klienta, kterého ti z vás, kteří koukají přímo a ne přes YouTube, vidí před sebou. Něco z mých setkání s BigBlueButtonem, či jak jsem se k němu dostal, tak z pohledu serveraře jsem se k němu dostal zhruba v květnu 2019, kdy necelý měsíc poté, co byl vydán HTML5 klient, tak jsme u nás ve web meetingu vytvořili českou lokalizaci, kterou bylo potřeba doplnit do serveru, který jsem tenkrát ještě plně nespravoval. Jenom taková zajímavost, v současnosti jsme ještě s jedním kolegou z web meetingu autoři zhruba 98% českého překladu ve verzi 2.2, což je ta, kterou máte před sebou. Dále od zhruba loňského prosince do současnosti, tedy pro webmeeting.cz spravuje několik BigBlueButton serverů, podílím se na doplňování české lokalizace a vývoje či rozšiřování některých podpůrných nástrojů, ať už se jedná o pluginy pro monitoring, nějaké naše interní nástroje pro úpravu nahraných záznamů či load balancing. Ale o tom bude ještě povídat kolega o něco později. Nyní tedy ve stručnosti pár zkušeností z provozu BigBlueButtonu. Tak jako krok první, instalace. V době, kdy jsme začínali s instalací verze 2.0, tak byly k dispozici dva návody, a to step by step pro manuální instalaci a shellový skript. Doufám, že když řeknu, že zde nebudu sám, když řeknu, že jako správný Linuxák rád vím, co se mi kde na serveru a proč děje, takže jsem si vybral manuální instalaci a následně jsem teda ještě pročítal onen shellový skript, kdy jsem zjistil takovou zajímavost, že obsahuje více úkonů, než jaké jsou dány v dokumentaci pro manuální instalaci. Například drobné úpravy SSL/TLS provozu. Nyní, když jsem připravoval tuto prezentaci, jak jsem koukal, že pro odvážlivce jsou k dispozici už i Ansible role, které nasadí celý BigBlueButton, případně i se zálohovacím systémem za vás. Tak, další zkušeností rozdíl verzí, jak už říkal kolega, dříve byl Flash klient. K dotazu na systém se za chvíli dostanu, mám to tam jako jeden z bodů, reaguji momentálně na chat. Dříve byl Flash klient, na straně uživatele, na straně serveru to bylo psáno v Javě. V tehdejší době byl provoz BigBlueButtonu náročný spíše na paměť pro Javu, než na výpočetní výkon na procesoru. A z údajů od kolegů, já jsem, jak říkám, tehdy jsem ještě nespravoval samotný BigBlueButton server, se po úpravě parametrů Javy dalo dostat na zhruba 700 až 1000 sledujících na jeden meeting. V současnosti HTML5 klient. Dominantními službami na serveru jsou Karento a FreeSwitch, což jsou media servery pro video a pro zvuk. Nejsou tedy, samozřejmě mají ještě nějaké podpůrné další služby, ale tyto dvě služby se starají o největší zátěž serveru. Spolu s HTML5 klientem byl nárůst jak nároků na paměť, tak na procesor, ale nárůst na procesor byl výraznější, než co se týče paměti, a to více jak dvojnásobný. Bohužel v současnosti HTML5 klient má bottleneck v jádře, které je psané v Node.js a běží pouze jednovláknově pro jeden meeting, takže
Při spolehlivém provozu se dá dostat na jeden meeting zhruba pouze 350 sledujících. Což ale pokud si člověk přečte dokumentaci od Big Blue Buttonu a některé diskuze s tvůrci, tak se vlastně dozví, že Big Blue Button je podle nich určený pouze pro konference do zhruba 300 lidí, takže je to vlastně v pořádku. Jak jsem již částečně nastínil, řeknu něco málo ke škálování, které je hlavně v dnešní době covidové docela důležité, neboť jen u nás byl nárůst více než řádový. A standardně Big Blue Button je server někde v pozadí, před ním je nějaká administrace, o které bude ještě mluvit později kolega. A chceme-li škálovat, tak z prostředí kolem vývojářů Big Blue Buttonu existuje projekt Scalalyte, který slouží jako proxy pro API dotazy, kdy Scalalyte server obsahuje svou vlastní databázi a své vlastní úložiště, kam se sehrávají všechna data o běžících a proběhlých setkáních. A Scalalyte, pokud klient si v nějaké administraci vygeneruje požadavek na meeting, tak se to pošle na Scalalyte. Scalalyte vyhodnotí, který server je nejméně zatížený a na ten dá na onom vytvoří meeting a klient pak již napřímo HTML5 klientem komunikuje se serverem Big Blue Buttonu. Zde jsme viděli jako nevýhodu, že vidíme pouze současnost nebo přítomnost. My si to řešíme pomocí vlastní administrace, kdy vlastně díky znalosti plánovaných meetingů a tak dále máme tu výhodu, že můžeme zátěž relativně dobře ze zkušeností předvídat. Takže místo použití Scalalyte máme jakousi vlastní administraci, která má k sobě také nějakou databázi, ale kromě sledování pouze současnosti, jak říkám, zná i plán, může předvídat, kam co umístěvat. Takže za předpokladu, že řekněme, že máme 3 servery, na 2 můžeme plynule rozhazovat příchozí meetingy tak, jak se hodí, ale víme, že večer bude nějaký velký webinář, tak třetí se nechá volný, rozhazujeme pouze na 2 a až večer se použije ten třetí. Takže to asi tak ke škálování a jak se dá řešit. Dále, zkušenosti s updaty. Pokud jste si někdo četl dokumentaci Big Blue Buttonu, tak opravdu nežertuje, když říká, že si máte zálohovat veškeré změny, které jste provedli v konfiguraci, neboť tak, jak jsou v současnosti balíky napsány, tak bez zeptání, bez skrupulí kompletně přepíšou jakékoliv vaše změny. Takže ne třeba jako grup, který se zeptá, hele, tady máte rozdíl v konfiguraci, co s tím, dáme tam vaší verzi, naší verzi, nedělá. Stejně tak vyplatí se číst change notes, protože třeba zrovna letos začátkem léta došlo ke změně defaultního chování, co se týká uchovávání nahraných meetingů, a to tak, že z dosavadního chování, že nahrané záznamy necháváme, tak se najednou začaly po 14 dnech mazat. Dodávám ještě jednou, že jedná se o surové podklady, takže samotné video se teda nesmazalo, ale podklady k němu. A ne, bohužel ani zálohy občas nezachrání vše. Další taková, myslím si, docela cenná zkušenost je, že vlastně s Big Blue Buttonem si nikdy nevystačíte jako se samotným. Už jsme teda zmiňovali potřebu administrace a kromě ní vlastně se díky NATům a firewallům různě po síti nevystačíte pouze s Big Blue Button serverem, ale budete potřebovat ještě takzvaný Turn server. Stun, tak to je sada nástrojů a protokol,
které slouží k zjištění typu NATu, veřejných adres, volných portů a tak dále a pomáhají navázat komunikaci se zařízeními za NATem. A protože, jak už jsem říkal, různě po síti jsou firewally a Big Blue Button jako takový, kromě standardních portů 80 a 443 na TCP, které používá pro klienta a pro tabuly, tak potřebuje ještě UDP porty v rozsahu 16 až 32 tisíc pro audio-video streamy. Bohužel někteří správci sítě tyto protokoly považují za, nebo tyto porty na UDP považují za škodlivé a aktivně a vytrvale blokují. K tomu pak následně slouží Torrent server, který funguje jako relay, kdy klient naváže kromě 443 TCP spojení na Big Blue Button server, ještě takovéto spojení na Torrent server, tím posílá video, bohužel v TCPku ne v UDPku, takže při horší ztrátovosti se pak dostáváme do problému, nicméně to projde. Torrent pak nadále předá tato data po UDP samotnému Big Blue Button serveru. Co se týče našich zkušeností, tak běžně se takhle probíhá zhruba 3 až 5 % trafiku, s tím, že ve špičkách se občas dostáváme na 10 až 15 %. Pravděpodobně očekávaný bod, a to, jak je to s podporou operačních systémů a prohlížečů, tak ta je obecně dobrá. Fungují v podstatě všechny poslední verze prohlížečů, téměř cokoliv kromě IDčka, ale to asi nikoho nepřekvapí. Nedávno jsem řešil drobný problém s Edge, kdy pokud jsme neměli úplně poslední verzi, tak části skupiny se vektorová grafika v prezentaci zobrazila, části částečně a části vůbec. No a kdo z vás dělá podporu, tak věřím, že nebudu sám, kdo řekne větičku, ach ta jablíčka, neboť to je typicky problematická skupinka, ať už z důvodu slabšího hardwareu, kdy řekněme 4 až 5 let starý hardware už má s meetingy občas problémy, anebo protože Safari je občas nevyzpytatelné. Nedávno jsem takhle řešil problém, že na jeden server se Safari připojilo a na druhý ne. A teďka hledejte, kde tam máte někde rozdíl jedný, dvou řádek konfigurace. Jablíčkáři se běžně dělí na dvě skupinky. Jedna už je docela zvyklá na problémy, takže s těmi se dá domluvit. A pak bohužel jsou tu ti, kteří si myslí, že díky tomu, že za Apple zaplatili občas i násobky ceny navíc, takže všechno musí fungovat. Bohužel to tak není. Tak a jako poslední bod za mě, než tady zodpovím v rychlosti dvě otázky, tak co vnímám jako palčivé místo Big Blue Buttonu, to je vlastně odpověď na první otázku, že Big Blue Button vývojáři mají motto, nebo jak to nazvat, zásadu, že děláme jednu věc, v daném případě myšleno distribuci, a děláme ji dobře, pořádně. Což je sice chvályhodné, ale znamená to v současnosti oficiálně pouze podporu pro Ubuntu 16.4 LTS, kdy ono LTS již končí příští rok. A zatím jsem si tam nevšiml nějaké aktivní přípravy podpory pro něco jiného, ale uznávám, nejsem developer Big Blue Buttonu, pouze víceméně konzument. K tomu se ještě váže jedna nedávná událost, kdy jeden z mých kolegů chtěl zkusit si nabalíčkovat sám vlastní Big Blue Button balíčky pro novější systém a narazil na problém, že Big Blue Button nesdílí podklady pro tvorbu balíčků a když se ptal proč, tak mu bylo, tak vlastně byl odmítnut, že mu je momentálně nedají. Což minimálně v části mých
kolegů vyvolalo takovou filozofickou otázku, zda je poté Big Blue Button ještě open source, anebo už vlastně díky balíčkům se jedná o částečně proprietární systém. To byl tedy odpověď na jeden dotaz, odpověď na druhý dotaz, jak je na tom Big Blue Button s podporou IPv6. Tak pokud vím dobře, dokonce některé interní komponenty jsou napsány tak, že IPv6 pro provoz minimálně v rámci serveru vyžadují, ale co se týče zrovna webmeeting.cz, tak bohužel náš hosting IPv6 momentálně nepodporuje, takže my ji zatím nemáme v provozu. Takže to doufám, že jsem zodpověděl. Děl dva dotazy, nyní se objevil ještě třetí, a to, jak je to s českými překlady. Tak české překlady si samozřejmě nesyslíme pouze u sebe, ale šíříme je přes standardní překládací nástroj pro projekt Big Blue Button, což je Transifex, teďka doufám, že si nepletu nějaké písmenko, a tím pádem se dostávají postupně do vždycky po vylepšení do další verze vydaného Big Blue Buttonu. Tak a já teďka přidám slovo zpátky kolegovi Honzovi Vorelovi a prosím moderátora o předání prezentéra. Já začnu už povídat. Děkuju za možnost povídat dál. A já se zkusím teď dál v dalších 15 minutách, musím to stihnout rychle, věnovat tomu, jak funguje ta webová aplikace, která Big Blue Button obsluhuje. Takže, jak už kolega Petr říkal, samotný Big Blue Button umí samotný konference, ale pro praktický použití, nebo samotný ten přenos, ale pro to praktický použití a spojení s ním je potřeba spousta funkcionality okolo. Samozřejmě Big Blue Button s ním počítá, takže má k tomu patřičné API a navíc v našem případě bylo v podstatě potřeba od začátku řešit rozkládání zátěže na více serverů a komunikace ohledně toho, což se nám v době, když jsme se k tomu přistoupili, tak ten Skylight nebyl úplně tak skvělý, jak bychom si představovali. Jsou samozřejmě i nějaký další nástroje, které umožňují použít Big Blue Button, Greenlight, Moodle. Oni mají trošku jiný použití, než my jsme potřebovali, to znamená nějaké pozvánky, místnosti, které jsou volně dostupné, třeba jako tadle, a to tyhle ty projekty neumějí. Proto jsme se rozhodli, že si vlastně vytvoříme vlastní nástroj. Tady je nějaká architektura, jak to funguje, aplikace Big Blue Button nebo aplikace WebMeeting používá jednotlivý servery, na který přiděluje meetingy a dělá to v době už vlastně před tím prvním připojením prvního člověka k jednomu meetingu, což právě Skylight nedělá. A umožňuje nějaké napojení na platební bránu, budu o tom ještě chvilku povídat později, tedy že klienti web meetingu mohou si za své meetingy nechat platit. Mám nějaké vlastní API, takže lze i s webmeetingem komunikovat přes API a zapisovat do jeho administrace meetingy. Tedy je to napsaný v PHPku a s Nete frameworkem. Psal to kolega, nebo z velké části to psal kolega Marek Skalka. A ten tu bohužel dneska nemůže být, tak o tom musím povídat já. Používá to normální MySQLovou databázi a samozřejmě Big Blue Button má ve svých balících API na API na nebo klikovnou PHPčkovou na API a tuto využíváme. Tak jaký jsou vlastně role v meetingu nebo v Big Blue Buttonu? Big Blue Button má dvě role, uživatelé a nebo účastníci a moderátoři.
a pak, nebo dvě kategorie a ještě pak dvě role, posluchači a jeden přednášející. Přednášející může být jak moderátorem, tak, nebo jak z řad moderátorů, tak z řad účastníků a tento má právo sdílet obrazovku a nebo přednášet nebo posunovat prezentaci, případně klást dotazy. Výhodou Big Blue Buttonu je, že byl od začátku navrženej pro výuku a tak je tenhle směr lepší, nebo v tohohle pohledu lepší, než nějak ty další nástroje, který Teamsy a podobně, který se vlastně spíš snažili o ty online zkoušky a teď se do toho snaží robovat tu výuku. Web meetingu má každý setkání, který v něm probíhá, nebo téměř každý, kromě těchhle z těch veřejných místností, tak má nějaký začátek a mohou na něj být přihlášení účastníci. Mohou se samozřejmě hlásit jak z řad veřejnosti, tak ta administrace tam může přihlásit administrátor toho daného klienta, anebo i přes API. A to má tu výhodu, že dopředu vlastně víme, kolik lidí na tom meetingu je přihlášeno a lze s tím pak pracovat při rozdělování zátěže serveru. A protože Big Blue Button tu místnost vytvoří a ve chvíli, kdy ní pak někdo je, tak už není možné mezi servery měnit, takže potřebujeme při prvním přístupu do místnosti vidět, na který server tu místnost umístíme. Pak jsou nějaká, v meetingu možná nějaká stálá setkání, což jsou setkání, která mají dlouhé trvání, anebo se pravidelně opakují, tedy každý úterý v 11 hodin, což třeba takhle po dobu roku. A samozřejmě k tomu umožňuje tu agendu okolo, budu o tom za chvilku mluvit, to znamená posílá pozvánky, upomínky a tak dále. A pak máme třetí typ místnosti, kavárna, což je tenhle případ, kdy v podstatě stačí jenom zadat jméno jakékoliv a vstoupí se do místnosti kdykoliv. Ta místnost je jakoby virtuálně se tváří, že je otevřená pořád a i když to zrovna není, tak se s prvním přístupem otevře. Jaký jsou funkce webmeetingu navíc oproti právě těm dalším nástrojům. Webmeeting nebo ta aplikace administrátorská, administrativní umožňuje různý typy setkání pro různou dílku, kapacitu. Je to proto, abychom právě dokázali škálovat zátěž už nejenom podle toho, že víme, kolik lidí právě je přihlášeno, ale podle toho i víme, kolik lidí se maximálně do té místnosti bude moct přihlásit. Proto jsme zvolili tuhle tu možnost, že dopředu se snažíme vědět, pro kolik lidí je maximálně ta místnost designovaná. A umožňuje přihlašování uživatelů pořadatelem nebo právě řešení z řad veřejnosti. A tam je možnost mít schůzky placený a neplacený. Máme to napojený na platební bránu, budu o tom ještě za chvilku mluvit, kdy je možný využít, nebo kdy jednotliví klienti mohou využít napojení na platební bránu, se kterou spolupracujeme a je to o tom, že pak nepotřebují schvalování a je ten proces podstatně jednodušší, ten zavádění té platební brány. Máme setkání, které jsou, nebo každý setkání Big Blue Button umožňuje nahrávat a my k tomu přistupujeme tak, že i našim klientům některé setkání nebo některé typy setkání umožňujeme nahrávat, využíváme k tomu právě standardní Big Blue Button nástroj. Tam o tom třeba nemluvil tolik Petr, ale Big Blue Button má filozofii, že záznamy se prostě pak generují později a neklade na ně takový důraz, takže ty se většinou snažíme, aby byly vygenerovány v noci. A i tam je potřeba nějaký zásah nějakého load balancingu, protože jestliže jsou na jednom serveru, je těch meetingů nahrávaných víc, tak dochází k tomu, že se pak, a zejména pokud jsou dlouhý, tak dochází k tomu, že se pak na tom serveru za noc nestihnou vygenerovat, takže je potřeba i tady mít nějaký load balancing. A pak ta aplikace samozřejmě posílá nějaké e-mailové pozvánky, upozornění, připomínky, proto aby se to těm klientům dobře používalo.
koukám, že musím spěchat, mám ještě dost slajdů, tak to zkusím vzít rychle, abych se o tom vypovídával víc. A tak další věci, které WebMeeting, která oproti těm dalším nástrojům na pozvánky řeší, nebo na obsluhu BigBlueButton řeší, tak jsou automatické upozornění 30 minut předem e-mailem. Máme propracovaný, nebo máme propracovaný statistiky návštěvnosti, respektive docházku. Tohle je důležitý, protože BigBlueButton řeší docházku jenom právě teď. Vždycky je možný v každou chvíli vědět, kolik tam je lidí, ale neřeší, a to potřebují třeba různé dotační tituly, vědět, kdy kdo byl v té místnosti a jestli tam byl 70% času a tak. A stejně tak i u záznamu. Řeší pozvánky pro moderátory, to znamená, že moderátor taky může dostat úplně stejnou pozvánku jako posluchač, akorát s trošku jiným odkazem. Řeší GDPR podmínky, možnost sběru nějakých telefonních čísel, různý ty informační povinnosti, potvrzování přihlášení. To jsou věci, které jsou právě v té aplikaci administrativní toho webmeetingu řešený. Umožňuje mít i nějaké setkání, které jsou jako veřejné. To v podstatě je pro indexaci Googlem. Třetím typem místností jsou kavárny, nebo my jsme je nazvali kavárny. Je to v podstatě jednoduchý způsob, jak se dostat do místnosti, kdy v podstatě stačí zadat takováhle nějaká jednoduchá adresa a zadat jméno a hned tam člověk je. Podle typu, jaká je ta kavárna, tak má možnost nahrávat nebo ne, protože to se předává z administrace webmeetingu přes API do BigBlueButton. Vidím tady dotaz, jestli jsou teda nějaké extra funkce pro výuku, jaké na závěr přednášky bych poprosil porovnání sici. Dobře, já to odpovím obojí na konci. Používáme standardní, pro to napsání té aplikace jsme použili standardní role v nete a v podstatě tyto mají i další, jakoby jsou navázané na ty funkce toho, co umí ovládat BigBlueButton, nebo respektive to, co umí BigBlueButton přes API a to, co my potřebujeme od klientů, nebo přenést ty role na klienty. Takže třeba po vypršení trialu se automaticky změní, pak má jiné možnosti a případně podle typu účtu, podle typu toho placeného účtu, tak jsou různé možnosti, delší setkání, více setkání a tak dále. Nebo administrace BigBlueButtonu, administrace webmeetingu, pardon, je napojená na platební bránu a je tedy možný jednak ty samotné účty si řešit koupit online, ale co je důležitější, pro jednotlivý klienty můžou mít také své platební brány, nebo respektive používat platební bránu pro placení za své záznamy, případně webináře. A tady tohle je důležité, že nemůže z legislativních důvodů prostě řešit ten postprovozovatel, že opravdu každý z klientů musí mít svoji vlastní smlouvu s platební bránou. Naráží to na nějaký regule ČNB a prostě to nejde. Takže je potřeba poskytnout tu možnost jakoby klientům, aby si tam ty konfigurační řetězce nastavili sami. A co dělá webmeeting nebo administrace webmeetingu prostřednictvím Chronů, tak právě ty statistiky návštěvnosti, které jsou v nějakém čase vzorkované, zapisované do databáze a potom je z toho výstup, nebo může být výstup, posílá 30 minut předem pozornění e-mailem s odkazem na to, že začíná místnost. Existuje nějaký seriál newsletterů o tom, jak využít webmeeting efektivně v případě trial verze. A samozřejmě na konci každého placeného nebo neplaceného období upozorňuje na to, že to období končí.
Vlastně API umožňuje integraci do nástrojů třetích stran. Je tam vlastně dostupná většina funkcionality toho, co se dá dělat v administraci, a je tam správa a zakládání klientských účtů. A to máme, jakoby, co máme pro nás nástroje, tak máme nástroj, kde můžeme zjišťovat nebo řešit právě ten load balancing, případně problémy, abychom mohli klientům poskytovat technickou podporu, tak musíme mít možnost se dostat případně do jejich místností, sledovat konzumaci jednotlivých klientů. Je to logovaný, takže mnohé problémy klientů jsou domnělé, protože samozřejmě nejsou specialisti na reportování chyb, tak takovéhle věci pro technickou podporu potřebujeme. Co se týká rozkládání zátěže, tak existuje nějaká, nebo máme nějakou připravenou heuristiku, která právě na základě času plánovaného setkání, maximálního rozsahu, skutečně přihlášených lidí, předpokladu o tom, kolik tam v daném setkání bude kamer a mikrofonů, tak rozházujeme na různý servery. Je to automatizovaný částečně, ale funguje to poměrně dobře. V podstatě jsme vždycky schopni před prvním příchodem prvního posluchače nebo moderátora vědět, na který server bude ta zátěž rozdělena, což je pro použití Google Buttonu dost klíčový. Poslední část, který se budu věnovat, je v podstatě nějaká ekonomická, tak tady projdu rychle. Je to o tom, že jsme, proč jsme vlastně začali používat Big Blue Button, protože na nás byl kladen nějaký požadavek na řešení vzdělávání pro nějaký profesní komory. A tedy v tom roce 2012, už předtím jsme právě s tím Big Blue Button nějakým způsobem koketovali, a je to o tom, že Big Blue Button je prostě navržený na výuku, má výhody, o kterých řeknu, abych odpověděl i dotaz. Takže jsme nasadili Big Blue Button, tehdy v nějaký verzi 1.1, tak něco, v tom roce 2014, a pomocí Flashe a Javy to docela dobře fungovalo, mělo to docela dost lidí, a my jsme si vlastně spočítali, že je to jednodušší, budeme-li to provozovat na našich, na naš, jako, na, jako Big Blue Button plus nějaký naše doplňky, než když použijeme nástroje z třetích stran. A tady je ještě důležitý si říct, jak vlastně se dá řešit normální schůzka a co je u onlineu jinak. Na normální schůzku běžnou potřebuji pozvánku, adresu, termín, a u online schůzky k tomu ještě potřebuji mít dostatečný hardware, což o tom už kolega mluvil taky, že včas někteří mají problémy s výkonem a tak. A je u online schůzek mnohem důležitější přijít čas než v reálném světě, protože za 2 minuty už se člověk u toho počítače nudí a čeká, a když to u normální zkusce 10 minut člověk počká. A jak nastavit cenu pro klienty? To je důležitý. Je to o tom, že obvyklý je nějaký měsíční předplatný, takže je dobrý s tím jakoby počítat a dál vycházet. Samozřejmě se dá stanovovat cena za člověko minuty a prostě na serveru a tak, ale to je strašně složitý. Takže je do té kalkulace potřeba zanést vývoj, ten čas toho stroje, vývoje, zprávy a podpory, a ten vývoj třeba v tomhle našem případě jsou 1 až 2 tisíce hodin, což je poměrně dost. A samozřejmě strojový čas to něco sežere, a v našem případě v tuhle chvíli několik serverů, a zpráva, protože spousta uživatelů, což je výhoda toho, že jsme česky a česky mluvíme, tak spousta lidí má, jakoby jsme schopni jim pomoct právě protože tuhle službu máme.
A pak je potřeba se při té stanovení té kalkulace zabývat tím, kolik to teda ty lidi budou používat. Právě kvůli tomu, kolik vytěžují strojového času, a to se teď násobně, možná i řádově změnilo v období koronakrize. A když jsme teda se rozhodli o té realizaci, tak to bylo o tom dát dohromady tým, který to umí, který to zvládne, vymyslet českou lokalizaci, vymyslet podporu pro uživatele a nyní i inkrementální vývoj nových požadavků. A tohle je zajímavý. Když jsem před rokem někomu říkal o tom, že online schůzka může ušetřit 50% času, tak se lidi tvářili divně, klepali si na čelo a říkali, ale já se prostě bez toho, abych se s tím člověkem viděl, prostě nesetkám a nedomluvím. A dneska už to tak rozhodně není. Dneska je to o tom, že který z těch nástrojů je lepší a proč. Takže děkuji za pozornost a já zkusím ještě v rychlosti, mám na to pár minut, odpovědět na dotazy. Takže BBB má teda nějaké extra funkce pro výuku. Umožňuje nebo zobrazuje, pokud je to správně nastaveno, ta místnost, tak v podstatě návštěvník nebo posluchač vidí najednou chat, prezentaci, případně prezentujícího. A je možné pokládat otázky posluchačům a jejich výsledky pak prezentovat. Navíc je možný zakazovat, jsou tam právě ty role, to znamená je posluchač a moderátor a prezentující. A tohle dělá to, že, nebo tyhle ten soubor nástrojů dělá to, že Big Blue Button se pro tu výuku hodí mnohem víc. Například z ICI je dobrý, pokud je těch schůzek, nebo pokud je v té místnosti 5 lidí, možná i 12, a pak už je to, prostě na to není určený. Když to v BigBlueButtonu, když máte místnost a server to stíhá, tak není problém mít 20-30 kamer spuštěných a všichni se vidí, to si u Jitsi téměř nedovedu představit. Navíc mám zkušenost, že Jitsi tím, jak zobrazuje kameru přes celou obrazovku obvykle, tak nebo v tom standardním rozložení, ono se samozřejmě nějak změnit, ale to má poměrně velký nároky, nebo ještě větší nároky na hardware toho klientského stroje. Pak možná na Petra spíš dotaz, je třeba možné si BB nainstalovat na PC na vyzkoušení, třeba do Dockeru, určitě na to Petr odpoví. Tak moje odpověď je asi, proč by ne, nemusí to člověk dělat ani do Dockeru, samozřejmě pokud nemáte zrovna Ubuntu 16.4 LTS, tak to bude nějakou virtuálku nebo Docker chtít. Jako říkám, v podstatě to není problém, existuje kromě návodu pro manuální instalaci i minimálně dvě metody pro automatizovanou instalaci, takže to na nějaký test určitě stačí. Jenom si úplně se svými zkušenosti s Dockerem nejsem schopen odhadnout, jak to bude výkonově zvládat. Přece jenom FreeSwitch a Karento jsou docela náročné v téměř real-timeové aplikace, kde je potřeba ten zvuk a video zpracovat prostě rychle a je to náročné. Takže nevím, nemám vyzkoušeno, nedokážu odhadnout, ale technicky v tom jako přímo problém nebo nemožnost nevidím. Vidím tu další dotaz. Ahoj, tušíte, jak výváři platformu testují v té škále, aby věděli, že to zvládne těch 300 uživatelů a zároveň to OK, kvalita zvuku, videa a podobně, automatizované testovací session s tolika lidmi a podobně. Myslím si, že ne. Já tady zkusím odpovědět, že z toho, co jsem se tak nějak dočetl, tak oni samozřejmě to používají nějakou test pro nějakou svoji komunikaci. Občas některé firmy jsou s nimi domluveny, že tu development verzi používají,
a jedou na ní a pak nabízí vlastně odkaz jakoby i na těch stránkách Big Blue Buttonu na některé firmy, které se zabývají případně i tím testingem. Takže asi tak, jako spíše testují, řekl bych, s metodou tady máte, testujte s nějakou domluvenou skupinou, než automatizované testy. My jsme se s tím docela potýkali vyzkoušet, abychom dokázali vyzkoušet to, že to zvládne 300 lidí, dokonce i víc než těch 350. Pokud tam pak záleží na počtu kamer a přednášejících, ale ta hranice tam prostě je. Tak poprosím, jestli jsou nějaké další dotazy, a jinak mám dojem, že se náš čas právě vyčerpal. A tedy pak poprosím případně moderátora, umíte exportovat nahrávky do MP4 pro offline prohlížení? Ano, zatím ručně, ale ano, a teď je to o tom, že právě připravujeme nějakou variantu, aby to bylo možné v administraci. Ale lze to, respektive lze, mám dojem, prezentaci a zvuk vyexportovat jednoduše do MP4 a možná o tom Petr poví, on těch nástrojů je víc. Tak vím zhruba o dvou, s tím, že ten, který používáme, právě používá surová data, na která už jsem se jednou odkazoval, a z nich vlastně vygeneruje výsledný MP4 soubor, který obsahuje prezentaci či případně sdílenou obrazovku a k tomu zvuk, pokud se nepletu. A protože vlastně i pro případné webové přehrávání, které Big Blue Button umožňuje, to jsme možná neřekli, dá se na záznamy poté podívat přes webový prohlížeč, tak tam se to opět skládá v prohlížeči klienta z několika dílčích streamů a dalších informací. Tak tohle asi spíš na Honzu. Já mám když tak vlastní nástroj, který můžu poskytnout. No super, tak se pojďme domluvit. Kontakty jsou tam, takže na začátku prezentace. Já někdy ještě tady hned teď překliknu a napište a je to.